Vážení gastronauti, já jsem si dneska na svůj podcast Nejeste blbě pozval pana Ivana Chadimu, kterýho mám tu čest znát delší dobu. Ahoj, Ivane. Dobrý den. A chtěl bych ho představit. Zase to představování někdy je hrozně těžký, protože ten člověk toho v životě tolik udělal, že zaprvé asi v 80% já netuším, ale to, co tuším, tak asi bych řekl jednu věc, že to je člověk, který, a začnu asi osobně, to, že já se věnuju gastronomii, tak trochu zavinil on, protože mě před asi v roce 1996 dal do ruky knížku Zagat Survey, ano, kterou přivezl z Ameriky a říká, hele, vy děláte takovou tu reklamu nějakou, nebo nechcete vydat jako jenom tak jako mezi řečí, nechcete vydat nějakého průvodce po restauracích, tady nic takového není. A my jsme to vydali a vlastně to nasměrovalo moji dráhu, takže dodatečně ještě, Ivane, ti musím strašně moc poděkovat, to jsi změnil hodně můj život. To si myslím, že jo. No. Hlavně jsi se toho hezky chytil. No. Teďko je to trošku teda těžký s tou gastronomií, teďko je to bída z nouzí, ale já doufám, že jsem si já z toho vzal, myslím, z toho celého svého působení v oblasti gastronomie, co jsem mohl, a hrozně mi to baví a mám to rád. Já myslím, že se to trošku vrací už zase po těch pandemích a všem. Byla to hrůzná doba, protože to zlikvidovalo spoustu dobrých iniciativ a pěkných hospod a slušných lidí, kteří se do toho dali a dneska jako buď to živořej, nebo skončili, a myslím si, že to bude zase nějakou dobu trvat, než se to vrátí, kde to bylo v tom roce 19. No, ale to platí o více věcech, než jenom o gastronomii na neštěstí. No. Jenom chci podotknout, že to, co jste slyšeli teď od Ivana, jak trochu jako řekl něco o tom gastronomickém světě, tak vy, kdo nevíte, kdo to je, tak já myslím, že to je jeden z nejpovolanějších lidí v oblasti gastronomie. Jenom abyste si to trošku srovnali, tak pan Chadima vlastně tady vystudoval v oblasti hotelierství a gastronomie, myslím, že v Mariánských Lázních studoval, pracoval dlouhou dobu v hotelu Alcron, což je takový to jméno. No tenkrát. Tenkrát to bylo to jméno, na který všichni byli pyšní, a když někdo řekl, já jsem z Alcronu, tak to teda něco znamenalo. A v 69. roce, v době takový té emigrační vlny, která lidí, kteří po vpádu ruských vojsk... 68, přesně. Já jsem vypadl už v neděli po úterku. Myslím, že do Kanady emigroval. No, napřed do Německa. A potom, ale vlastně, ano, kde udělal neuvěřitelnou kariéru v oblasti vlastně gastronomie. Já asi to úplně jenom zkrátím na to, že kromě toho, že pracoval v takových hotelech, jako je Ritz-Carlton nebo Four Seasons, tak nebudu jmenovat všechny, ale třeba zajímavý je asi pro lidi, že je taky jeden hotel, který se jmenuje United Nations Plaza, kde byl vlastně generálním ředitelem, jestli se nemýlím, což už teda je velký post. A myslím, že podle statistik v době 70. 80. léta minulého tisíciletí, jo. Tak říkám, vlastně patřil mezi několik mála nejúspěšnějších a nejslavnějších hotelierů na světě vůbec, jako jo. Tak to o tobě všude píšou, jako jo. Tak je to tak jako v tenise, do stovky vyděláváš peníze. Takže je to člověk, který když něco řekne o jídle nebo o pití nebo o hotelu, tak je potřeba si tomu věnovat pozornost, protože jako on to opravdu ví, a kromě toho, protože jsem měl tu nádhernou příležitost, že asi dvakrát nebo třikrát jsem byl u něj doma, když on něco uvařil, tak kromě toho, že umí všechny ty věci kolem toho manažerského světa, hotelierského a restauračního, tak umí taky skvěle vařit. Tak vždycky to bylo super. Jo, děkuju. Rád to dělám. Tak to je asi jako v kostce. Já bych možná se Ivana zeptal, jako tohle to je všechno, co jsi dělal, ale částečně, ty to děláš vlastně pořád. Jestli pořád, můžeš říct, co vlastně dneska děláš nejvíc. Tak aktivně už žádný hotel neřídím a ani nemám žádnou restauraci. Nicméně mám poměrně dost takových consulting vlastně kontraktů, který se zabývají zase jenom hotelem a hospodama. Ještě skočím, ty jsi vlastně byl u založení hotelu Four Seasons v Praze, že jo? Jo, to jsem dokonce vlastně, z managementu dlouhou dobu, že jo? Ten
jak se říká, engineering, než jsme dostali všechny ty povolení a tak dále, tak se mu to objevil. Tam pošlo o to patro dolů, že jo? Taky, tam byly velký boje, než se nám podařilo místo, dostat stavební povolení a musím říct, že jako to byl můj sen, že ten hotel tady odevře, protože ono to teda mimo jiné, že byl neskutečně úspěšný, tak vlastně on tady nasadil trošku jako laťku. A jako od tohohle hotelu se od té doby vlastně odvíjí, jak bych řekl... Benchmark takový? Jako je to nebo... takový benchmark, který vlastně řekl, co je vlastně luxus. Že? A pak se od toho odvíjeli ty... Do té doby to byl Interconti, že? Který vlastně ve srovnání s tímhle tím hotelem vždycky bude jenom 4 hvězdička. Jako není to nic proti ním, to je jenom... Je to tak. Je to tak. A ono se to taky nedá dělat na nějakým velkým počtu pokojů, že jo, ten luxus, takže myslím, že my jsme tam akorát tím, já tam jsem pořád, já tam jsem zastupuji pořád majitele toho objektu vlastně. Nemám nic společného s řízením jako takovým, ale samozřejmě jim do toho mluvím, že jo. ale je to prostě hotel, který navíc ještě vychoval celou generaci nebo generace už dneska lidí, kteří se tam fakticky naučili a musím říct, že s tím, že jsi tam třeba dělal rok nebo dva, tak už je to pro tebe daleko jednodušší získat práci kdekoliv jinde. Je to životopisná značka. Nejenom to, ale oni se tam opravdu něco naučili. Že jo? Takže vlastně oni ty lidi, když se pak jako rozutečou do toho světa, té gastronomie a těch hotelů, tak vlastně to Mesel vylepší, to ono to vylepší vlastně služby prakticky všude, že? No kam, to je úžasné, kam odejdou. Takže to je, bych řekl, můj takový největší úspěch a hlavně přínos vlastně český gastronomie a hotelnictví, že se tenhle hotel tady vlastně realizoval. Tak. Jestli můžu k tomu hotelu, jenom můžu malinko skočit do řeči, nezapomeň, co jsi chtěl říct, jenom pro posluchače a diváky, jenom Four Seasons zase není pro každýho úplně značka, kterou vnímá, nebo kde byl, nebo kde spál a tak dále, nebo kde jedl. Já jenom bych chtěl říct, že Four Seasons vlastně je, kromě toho, že je to špičková restaurace, tak je to hotelová síť po celé planetě fungující. Je to 5 hvězdička vždycky a plus, pět plus a jenom tak jako, to je spíš taková trošku laciná informace, ale je to přesně takový ten hotel, že když sem přijedou Rolling Stones prostě nebo takovýhle kapely, nebo takový ty hodně VIP lidi, tak kromě těch normálních pasantů, který tam jako jsou bohatý, mají na to a nejsou známí, nejsou celebrity, tak spousta takových těch opravdu celebrit bejvá v takovýmhle hotelu, to znamená, že i ten personál se o ně musí stát. Já bych řekl, že kdyby tady takovýhle hotel nebyl, tak mnoho těle lidí by sem ani nejelo. Jako jo, já jako opravdu na tohle to věřím. Já si vzpomínám, když tady tenkrát se dostavil hotel Mario, což bylo před náma, ještě před tím Four Seasons, tak mi volal můj bývalý asistent, který potom dělal generálního ředitele v hotelu Bel Air v LA, tak mi volali, že má nějakou saudskou rodinu, která by chtěla jet do Prahy na návštěvu, že jich bude asi 60, oni vždycky jezdí trošku víc. A jestli bych mu teda mohl doporučit hotel, do kterého by jako oni šli, že? No a já jsem mu říkal, hele, jediný, co ti můžu domluvit, je, že teď tady máme nový Marriott, že by dostali to vrchní patro. A ti mu říkal, Ivánku, to jim ani nenabídnu. Jako. Takže sem nejeli. Jo. Takže je to opravdu daný. To daný tím, tou pověstí té společnosti a tou jejich takovou jaksi kvalitou, kterou oni opravdu promítají do každého projektu, který mají. A spousta lidí na nich jako na těch službách vlastně závislá. A spousta lidí opravdu jako každý rok, speciálně v těch jejich rezortech, kde jsou pandemie, nepandemie, jsou plný, tak je to skoro jako povinnost, že tam jezdí každý rok na ten vlastně. Měsíc nebo dva. Je to, já bych řekl, že je to dneska jako ta nejlepší, nejluxusnější hotelová síť na světě. Velice konzistentní. Jde to všechno za jím zakladatelem, za Easy Sharpem, který mu je dneska už něco přes 90 let. No, 90 asi. A musím říct, že jsem nikdy nepracoval pro nikoho jaksi osvícenějšího a lepšího a mě to dalo hrozně moc dělat pro ně. Byl jsem u nich 5 let vlastně, 5 let.
Já, ty jsi zmiňoval jenom ty drahé hotely, pro které já jsem dělal, ale já jsem dělal taky pro takovou střední třídu, to bylo, když jsem začínal v Kanadě, v Montrealu, tak to byl hotel Le Château Champlain, což byla taková jako velice dobrá pětihvězda v té době. Pak jsem tam byl nějak později, což se to trošku zvrhlo, ale já jsem pracoval se starým panem Šroubkem, jsme odvírali síť hotelů, který se jmenuje Ramada Inn, a to je vyloženě jako dvou až tří hvězdička. Jako. A dělal pardon, jsem... Šroubek, zase musíme říct, pan Šroubek, Karel Šroubek, Václavské náměstí hotel, ano, Evropa vlastně, hotel, Evropa slavný, no, pořád tam ta budova je, že jo, nádherná. Tam pořád je a on byl můj takovým mentorem a to je přítelem. To tak s tím jsme dělali vlastně tří hvězdů. Ty Ramady. A on měl tenkrát už jako takový trošku zažívací potíže, takže jsme vařili tyhle cířísky s rejží na sucho a vyprávěli jsme si o opravdickým lídle u toho. Já to jenom ještě střihnu k tomu Four Seasons, jenom malinký, už se k tomu nemusíme vracet, jenom malinkou dovětek, že protože jsme v gastronomickém pořadu, takže vlastně Four Seasons byla jediná hotelová restaurace v naší zemi, která obdržela hvězdičku od Michelina. Ano, ano. Když nepočítám restaurace, které byly normální restaurace, ale ne hotelový, což je jenom pro informaci vždycky jako zajímavý, že hodně lidí často říká, že hotelové restaurace jsou jako nudný a tak dále, což jako je takový jako zvláštní český pocit, ale ono to tak vůbec není na světě, že naopak ty hotelové restaurace mají velkou výhodu, že mají za sebou ten hotel, který je podrží. Že? Já jsem byl teď nedávno zrovna v Paříži v hotelu Four Seasons, který je naprosto úžasný a luxusní. A tam mají jednu hvězdičkovou Michelinovou restauraci a jednu tříhvězdičkovou. V tom je samým baráku. Jak naprosto úžasný. Tříhvězdičková díky pandemii byla zavřená, jak jsme šli do té jednohvězdičkový. Musím říct, že i pro mě po těch letech a po těch všech hospodách, který jsem vymet, tak to byl úžasný zážitek. Jako tak oni tam asi z té tří hvězdy vařili ty v té jednohvězdě. To je docela možný, ale jako opravdu už to takhle neplatí. Je to prostě úplně jiná třída, jako nepočítám takový od těch tří, čtyř hvězdiček. Tam samozřejmě to není destinace pro místní klientelu, je to spíš služba hostům, který jsou v hotelu. Ale u těch opravdu luxusních hotelů už dneska opravdu ty hospody jsou i destinací pro místní klientelu. A to taky dobře. Takhle bylo, když jsme měli tu hvězdičku, tak tam jako Češi hodně chodili. Taková ta lepší třída. I když zase v té době se ještě všichni učili, můj dědeček vždycky říkával, že každé město má restaurace, které si zaslouží. A politiky. to taky. Mně jsou ty hospody blíž. Bohužel tu hvězdičku už nemá Four Seasons, protože vlastně to odchází většinou s šéfkuchařem. Šéfkuchař odešel do Florencie a má tam zase hvězdičku, takže a máme jiné. Kuchyň pořád je výborná. Zase musím říct, že jsme vychovali neuvěřitelnou spoustu mladých kluků, který tam víceméně strávili 2-3 roky a dneska jsou některý si už odevřeli svoje butiky a nebo dělají zase ještě někde jinde. Já vlastně tím, že jsi narazil na to, že tam, jak jsi řekl, že tam chodíš a byť už to není ve tvým kontraktu, tak stejně jim do toho kecáš. Protože ti to nedá, že jo? Ale já mám na tebe právě otázky tohoto typu, což si myslím, že hrozně lidi baví. Na co vlastně ty, když si přijde do té restaurace a sedneš si, na co, nebo ještě si možná nesedneš, ani na co ty si díváš? Co ty vnímáš ty restaurace, když tam stoupíš? Já nevím, já po těch strašlivě dlouhých letech, co už v tomhletom biznesu pracuju, což teda opravdu je prakticky 60 a něco let, tak já, když vejdu do hotelu, tak prostě už v hale vím, jak se jim daří. Ono to tak nějak jako na tebe to prostředí dolehne, vidíš ty lidi, kteří to tam obsluhujou, jak to tam voní nebo nevoní. Tak
je to takový celkový dojem, který si myslím, to, čemu se říká v angličtině sense of arrival, když tam vejdeš, tak prostě by si měl cítit, že ty peníze, za který jsi si tam ten pokoj nebo restauraci objednal, takže to asi bude stát za to. A že nebudeš litovat. Na tohle musíš, jako tohle musí být ten první dojem, s kterým tam vejdeš. No a pak samozřejmě musí následovat ještě ta služba, že? Takže to je to další. Ale ten první dojem si myslím, že je strašně důležitý, zvlášť pro tu lokální klientelu, když jde o ty restaurace, že? Protože ty mají vždycky větší výběr. Ale platí to i pro ten hotel samotný. Teda, no. No ale pojďme do detailu, jakože vlastně, když třeba tě obsluhuje někdo, tak co na něj jako, řeknu jednoduše, když někdo obsluhuje, tak tě většina hostů buď jsou nadšený, anebo jsou naštvaný, že? Něco je štve, něco je odpuzuje, ty chyby. Já myslím, že jako, co tady byl obrovský dluh, teda po těch letech toho reálního socialismu, tak to byla právě taková ta ochota sloužit a vlastně se zabývat. A být na to hrdý vlastně. Že? A vlastně, aby tě to bavilo, na to nemusíš být ani hrdý, jenom že tě to baví vlastně. Ono to bylo takové zaměstnání, kde všichni vydělávali víc peněz než všichni ostatní a už jsem to někde řekl a vzpomínám tenkrát, když jsem vyštudoval hotelovou školu, tak to byl tenkrát pan prezident Zápotocký to řekl, nazval všechny číšníky ofrakované nicotky. Takže to bylo opravdu na společenské úrovni, co je horník. To je hnusný, teda hodně. Já jsem horník, co je víc. Že? Takže to bylo opravdu hnusný a ono to poznamenalo, ten průmysl samozřejmě. Já jsem měl to štěstí, že v tom Alkronu, když jsem začínal, tak tam ještě byla taková ta stará garda těch číšníků a kuchařů, který vlastně ještě za té první republiky, ale vlastně i za války, jako dělali neuvěřitelné řemeslo, protože samozřejmě dobrý hotel je vždycky jaksi středem toho vládnoucího jaksi režimu, že? To znamená, že když tam chodili za první republiky ministři, tak za Němců tam chodil Heydrich, že jo, to je všechno toho Alkronu. Takže ta služba vždycky byla jako na poměrně vysoký úrovni. A tyhle ty lidi to vážně uměli. Oni teda nebyli všichni úplně hodní, ale řemeslo uměli neuvěřitelně. A já bych řekl, že co jsem se naučil nejvíc, tak bylo v tom Alkronu. Ta hotelovka nebyla takhle dobrá. No, tak to praxe, no. Já mám tady jako ještě otázky k tomu. Třeba když ty potom radíš třeba tomu personálu, jo, tak jako jaký oni dělají největší chyby, třeba ty číšníci? Já si myslím, že víš, jako já teda jsem číšníka dělal děsně rád. Dělal jsem to hrozně dobře. A musím říct, že kdybych to jako měl srovnávat se vším ostatním, co jsem v životě dělal, tak to mi šlo nejlíp. ale a bavilo mi to. Opravdu mi to bavilo. Já si myslím, že jednak teda musíš nějakým způsobem naplnit to očekávání toho hosta. A co je pravda je, že jaksi je v tom i trošku psychologie, protože on ten každý host má trošku jiný, jako jiný požadavky nebo tak a ty se to musíš nějakým způsobem ve velmi krátké době nějak dozvědět. Že? Takže se do toho musíš odhad. Malinko, že je to trošku psychologie. Musíš jako opravdu, já mám rád takovou tu obsluhu, která nechodí šestkrát za tebou, jaký to je a to, tak to jako mě leze na nervy. Je to naprosto fajn, když je to takový tichý, bez neinvazní, jak bych řekl. Tak to mě baví. A myslím si, že dneska už jako se to hodně lidí naučilo. Já si myslím, že je to taky tím, že to dělá dneska jako spousta mladých lidí. Jo. Ono, já v té době v tom Alkronu, já jsem tam byl ucho, že jo, který 2 roky směl akorát uklízet talíře, ale jinak to byli všechno starší lidi a to byla kariéra, byl číšník, že jo, dneska na západě to teda kariéra není, jo. Tam většinou jsou to děti z nějakých univerzit, který si tak jako vypomáhají. A v Americe protože holky, který čekají na to, že se stanou herečkama. To taky, no, to je, jako, je to na cestě někam. A myslím si, že díky tomu se taky chovají trošku líp a jinak, protože k tomu nejsou odsouzený. Ona je to těžká práce a je to náročný, jako je to náročný, ne?
se to fakt naučit. No a kuchařina, já si myslím, že tu teda zničil bolševik úplně dokonale. Jako normy a tyhle ty věci, které tady prakticky vygumovaly jakoukoliv tvořivost. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl v tom Alkronu, kde přece jenom, protože to byl hotel, který byl orientovaný na jaksi klientelu západní, tak přece jenom jsme měli nějaký jako lepší suroviny. Jiné normy. Jiné normy, nebo bez normy, tak to bylo. Ale jinak jako plošně to tenkrát byla katastrofa. Jo. A že se to takhle zpamatovalo po té revoluci tady, teda po tom 90. roce, je neuvěřitelný. Já si myslím, že kdyby jako všechno, co tady u nás se stalo, tak kdyby se to dostalo na úroveň, nebo vlastně na ten pokrok, který se stal v té gastronomii, tak jsme prodávali Švýcarům díry do Sejra už teď. No. Hele, Ivane, ještě bych se chtěl zeptat na to, na to United Nations Plaza. My jsme to tak přeskočili, ale ty jsi tam byl docela dlouho. A byl jsi tam opravdu jako... 5 let, to asi. Ty jsi hrával tenis prostě s ministrem zahraničních věcí Ameriky, jako jestli se nemýlím. Jako, no, s panem George Schultzem, ano. A řekni mi, takovýhle hotel, prostě to je, já si pamatuju, to je v New Yorku, že jo? New Yorku, no, to je naproti UN vlastně. To je takový ten, taková ta, ten hranol obrovský. Oni jsou to dva hranoly, oni jsme měli společný lobby, ale byly to dva baráky a náš hotel začínal na 28. patře a šel až do 38. patra. Takže ty, když si vlez do výtahu, tak vlastně si se zastavil až v 28. patře. A mezi byly apartmány a kanceláře lidí z toho UN. No. Takže tohle bylo, a dole bylo vlastně zázemí celého hotelu, že jo, restaurace, nějaký salonky a takovéhle věci. Takže to byla taková zajímavá budova. Postavil to nějaký Kevin Roach, který byl laureátem Pritzker Prize of Architecture. Úžasný člověk, nádherně udělaný hotel, velice moderní, jako naprosto úžasně moderní a krásný. No a já jsem tam miloval hlavně to, pro mě ještě dneska, když jedu přes hranice, jak furt mám ještě takový pocit, že dělám něco nelegálního, tak pro mě to, že jsem se tam potkával vlastně s celým světem, že jsme měli při té General Assembly, jsme měli 40 až 50 jako ministrů zahraničních věcí, hlav států, prezidentů, nějakou royalty občas. Trošku stres, ne? Ani ne, mě to šíleně bavilo. Tohle to bylo prostě super, že se jako se všema podáváš ruku, staráš se o ně a dopadne to dobře. 5 let bylo úžasných, no a Schultz byl jeden z mých nejoblíbenějších. Jednak jako, no my jsme vlastně, on když přijel poprvé, jak já jsem tam byl taky první rok. A já jsem, já věděl, že on rád hraje tenis, takže jsme měli na 38. patře tenisový kurt, takže já jsem mu nabídl, když jsem ho vez do tého svít, jestli by si nechtěl zahrát tenis. On mi říkal, ne, pane Chaděma, já na tyhle věci nemám čas, já jsem od rána do večera prostě v kole. To. Jsem říkal, to je jako docela škoda, pane Mr. Secretary, protože jsem pro vás měl dobrýho partnera do těch deblů. A on říká, a koho? A to byl první rok, co Ivan Lendl vyhrál US Open. A já jsem říkal, já bych vám nabít pana Lendla. A on jenom se na mě kouká a říká, kdy hrajem? A už rušil program. kdy hrajem, jo. Hráli jsme asi v 6 ráno, což teda není zrovna doba. A. No ale Ivánek přijel a jako tak to je paráda. Málem začal 3. světovou válku, protože ho naváděl, aby byl na ty Rusy tvrdší. Takže, to měl být. No, ne, on byl dost. Ne, jako to byl ta doba, kdy vlastně se zlámal chleba, že jako on a Reagan. No a tak jsme se vlastně, ono se nedá říct, že s takovýma lidama seš přítel, ale znali jsme se, měli jsme se rádi a vždycky, když přijel, tak jsme měli večeře a tak. Pak můj druhý nejoblíbenější host tam byla Margaret Thatcher. Byla úžasná baba. Železná lady. No, byla super, teda to jsem měl moc rád. No a ta tam byla taky asi 10krát za tu dobu, co jsem tam byl. Super. Ono, jsi řekl hrozně důležitou věc, že spousta lidí, který se s někým z takovýchto slavných lidí potká, tak říká, že jsou to i kámoši, což samozřejmě přesně řekl, že nejsou prostě, ale že vlastně si s nima můžeš prožít pár hezkých chvílek. Oni mají rádi, že u nich někdo, jsi vlastně jako doktor, že oni tak jako nečekají, že budeš něco
plácat o nich, že jo, protože nějaká jistá diskrece tam musí fungovat. No ale zase na druhou stranu se ti taky víc odevřou, protože nejseš v té jejich sféře jaksi podnikání nebo nějakého jejich vlivu. Takže jsou takový jako osobnější a to Margaret byla úplně úžasná, protože ta si pamatovala i ty holky, co ji uklízely jména, jako neuvěřitelná baba. Jako opravdu super. No já totiž jsem si tady udělal poznámku, že to by možná zajímalo naše posluchače, že tak prezident Trump jako teďko tak jako v dlouhou dobu ovlivňoval byl všude v médiích a tak dále, takže třeba ty jsi s Ivankou Trump bydlel podle mýho na jedné chodbě, si mi to jednou říkal v rámci. Já jsem ji potkal vlastně poprvé, jsem měl kamaráda, lyžař to byl, který byl její milej. A ona tenkrát, když odjela z Česka, jako bývalá slavná lyžařka, že jo? Slavná lyžařka, tak odjela za tímhletím syrovátkem do Kanady, do Montrealu. A shodou okolností, já jsem tam se zrovna přistěhoval, dole byl takový bělogvardějec, nějaký Rus s takovýma fousama, který tam dělal vrátnýho. A když jsem se tam já přistěhoval, tak mi říkal, pane Chadima, vy jste jediný Sláv mimo mě tady v té budově. Já jsem říkal, no a? On říkal, je to tady dobrý. A já říkal, jak poznáte dobrý? On říkal, to se pozná podle bot. Říkal. A jednoho dne jsem se nějak vracel v noci domů, on tam byl a říká mi, tak jsou tu ještě další dva Slávové. Říkal, nastěhovali se přesně na tu chodbu naproti vám. A boty dobrý, pane Chadima, říkal, takže, a to byla Ivanka s tímhletím Jirkou Zelníčkou. Když ještě tenkrát nebyla Trump, ale byla Zelníčková. Tak jsme se tam vídali, samozřejmě kamarádili jsme se trošku, ona potom jela na nějakou přehlídku do New Yorku, tam se potkala s Doníkem a už to bylo, no. A my jsme potom velmi často seděli v jeho lóži, jak ten Jirka, tak já jsme seděli v Donaldovi lóži a koukali jsme na US Open. A tak, ale... a tak to, mimochodem, ty jsi ještě měl hrozně dobrýho kamaráda, který mu dělal kuchaře jako spoustu let. No, jako ten je v Praze, člověče, furt. Ten jmenuje se Billy Júza. Já jsem se vždycky ptal, co ten Trump vlastně měl rád a on říkal normální sekanou. Karbanátky a takovýhle věci. No, musím říct, že měl Júza kliku, protože nic jiného moc neuměl. On vařil dlouhou dobu pro Aju Steindlerovou. Začínal v Rzáňově. A tam vlastně jako v Americe začal. No a potom odjel nějak do LA, dokonce jednu dobu bydlel u mý sestry, když byl v LA. A Ivana mě volala, že potřebuju kuchař. Já se říká, jako, říká, no, musí umět český žrádla, protože on to ten můj má rád. Jako. Já říkám, tak řekni, byli mu, když ho znáš. Jo? A ona říká, no jo, ale on je někde v LA. Já jsem říkal, já ti ho sem přivezu, to není pro. Takže byli u nich začal. A on tam byl asi 10 let, ne, v té rodině? No, dlouho dobu. On naučil malýho Doníka vařit a všechno. On byl jako člen rodiny trošku, no. Ale pravda je, že byli sice uměl ty český jídla, který měl rád Trump, ale pak taky musel vařit pro takový ty Nobel hosty, takže vždycky Ivanka mu dávala vždycky, jako, co má uvařit a on šel vždycky ke mně do hotelu a ten můj šéf kuchař to naučil. A on to tam pak vystřih. Já nevím, a Jakokovi nebo Jacksonovi, nebo já nevím co. No. Musím říct, že byli má fotoalbum, kde teda tam je půlka tam jsou všichni, slavný co? Ameriky. Jo. Když jsme u těch slavných, já taky o tobě vím jednu věc, že já mám pocit, ty jsi snad jediný člověk z naší země, kdo třeba večeřel s princem Filipem, který jenom obědval. Informace. Obědval, který bohužel už není mezi náma. A je to prostě vlastně manžel britské královny. Já jsem byl... Jaký to je večeřec s princem, s manželem britské královny? To byla taková náhoda, já jsem se znal strašně dobře s nějakou... s Lady Abrahams, já nevím, jestli si o ní slyšel. Lady Louisa Abrahams byla
česká židovka, tatínek a celá rodina zahynula v koncentráku, patřil jim tady dole v Bubenči takový nobl blázinec. Pak to nějak zrestituovali a ona hrála výborně golf, odjela do Švýcarska, rodina ji tam poslala před nacistama. No a pak se vrátila po válce. Byla velká kamarádka mýho táty, a že hrála trochu tenis a hrála golf. Vyhrála první, ona byla první šampionka vlastně v Mariánských Lázních, česká, československá. To byla úžasná dáma, byla já jsem jednou úžasná, tebe potkal. No. A musím říct, že tam mi chybí ještě do dneška, s ní byla taková sranda, že to bylo neuvěřitelný. A byla, hele, 90 s ní byla legrace, to bylo neuvěřitelný. No a já jsem byl zrovna nějak obchodně v Londýně, něco jsem tam domlouval s Holidayinem a ona mi volala ráno a říká, máš čas poledne? Já jsem říkal, asi jo, já skončím tak v 11. A říká, nepřišel by si na oběd s princem Filipem? Já jsem říkal, no tak jo, jako dobrý, a kde to je? On říká, no v Buckinghamském paláci. A já myslím, že to bylo takový, já byl v normální kravatě, nic víc, a ona říká, a já říkám, je to jako nějaká větší taková večeře, jsem si myslel, nebo v oběd, že to bude nějaký, že koupila stůl a že tam nějaký fundraiser a to, jo, hele, já přijel, orientální salonek, bylo nás tam asi 12. A musím říct, že to bylo úžasný, seděl jsem vedle takový mladý holky, která byla majorka letectva, a RAF a byla vlastně ten rok jako adjutantka military attaché k princovi. A já jsem tam seděl, tak jako se si povídáme, že jo, a to, a já jí říkám, no a musí být strašně vzrušující, tohle dělat, a to, a ona říká, jo, to je docela fajn, jako mě to docela baví, a jsem říkal, no a vy ale po roce končíte, to bude jako trošku come down, ne, takový, jako, že už to nebude takový, a on říká, ne, já mám velice dobrou práci, a já říkám, a co děláte? No já jsem velitelka té letky, co lítá ty akrobaci, takový ty Red Devils se jmenovali. Říká, to si mi děláte, jako taky lítáte? On říká, no samozřejmě, když to vedu, jak to musím dělat, jo. Trošku se mi potom stejská, říká, tady, hele, za chvíli úžasný lidi. No a celý oběd se odehrával jaksi konverzací mezi Luizou s princem Filipem, kde si oba stěžovali na to, jak je to těžký být imigrantem do Anglie. On byl z řeckého původu, že jo? To byla opening věta, když Luisa říkala, no neměla jsem to tady jako imigrantka lehké. A on řekl, no co si myslíte, že já? Teď já jsem Řek. Vlastně. On byl velice vtipný a byla s ním úžasná sranda. A byl takový jako naprosto lidský. A já si myslím, že je to až podivu, že v této funkci nebo v situaci, v které on byl, si zachoval takový sense of humor. No, on byl vlastně proti té konzervativnosti britský, jako trošku, s těma svýma vtípkama. On trošku kompenzoval i tu královu, protože ona není jako zrovna holka do cirkusu, to ne. To ne, tak vládne tomu hezky. Ale jo, dělá to dobře. Já nic se mi nechce domyslet, až nebude, člověče. To bude strašná pecka pro Británii. Oni si to ani, myslím, neuvědomují. No, on byl velice vtipný, fajn, obsluhovali nás vojáci, jídlo, jako vždycky v Anglii za moc nestálo, ale jako jinak. Jinak to bylo úžasný. Jeden z nejkrásnějších obědů, co jsem kdy měl. Hele, já se tak trošku blížím, jak jste řekl, to nestálo za nic, jako, tak se trochu blížím k takový jako závěreční otázce. Hmm. Byť těch témat jako by možná ještě bylo dost, ale mě by zajímalo takový, to jsou takový jako, když jsi říkal, že to za nic nestálo, jako jaký je jídlo, který nikdy nejíš? Nějaký? Vlastně ne. Já jenom, ty vlastně profesně musíš ochutnat, když na to přijde všechno. Jenom jídlo, které je dobře udělané nebo špatně udělané, ale jinak jako takže já bys řekl, já nevím, žádné plíčky ne, nebo něco takového. No. Dobrý plíčky jsou no, úžasný. Jsou, no. Ale to nejí každý. Teda. No to ne. No. To myslím, že by si zrovna v Británii zrovna moc nepochodil. Česnek je tam skoro zakázaný. Jsou takové věci, které jsou naprosto běžný. Já teda osobně mám nejradši takovou tu, jak by se řekl, takovou tu venkovskou kuchyň v Itálii, ve Francii. Já nejsem až tak moc jako na takový ty to kančí na dančím, takový, že všechno je moc vymyšlený a žereš hlínu a drávu a tohle. Já tohle jako fakt nemusím. Myslím si, že je to takový, jako
Už to vlastně ani není gastronomie, to už je pak jako někde úplně mimo. A moje nejoblíbenější tříhvězda teda michelinovská je Aberlin. Já neznáš Auberge de Lille. Jo, ne, ne. Auberge de Lille, Alsasko. Je to u městečka, který se jmenuje Reykjavík. Já jsem tam měl jednoho velice dobrýho kamaráda, vinaře nějakého Jean Igela. A on s něma chodil do školy, tak jsme tam chodili prakticky jak do závodky. To je fantastická hospoda. A to je právě to takový to, taková ta povýšená venkovská kuchyň, která je naprosto dokonalá. A řekni mi, v čem to, tak řekni mi, v čem to je. Jako je to tam ten vliv trošku toho Alsaska, jakože tam je i to Německo malinko v tom? Nebo... No je tam hlavně teda v tom, v té kuchyni zná ta Francie. V té ceně tam zná, jsou tam znát ty německý prachy, to jo, ale jako ten vliv je francouzský. A v čem, tak řekni to, popiš to, jako co... Já nevím, oni používají vlastně jako naprosto dokonalý, samozřejmě... Ingredience, všechno je jako skoro lokální, oni jako nikam moc ne, farmářský, neženou. Ale... Hlavně tam taky zůstávají, oni nedělají další hospody v Hollywoodu a... Nedělají čajiny, ale prostě... Nevařejí v... V nějakých kasínech. Jamie Oliver teďko v Dubaji otevírá hospodu. Já vím, ono je to naředí, jako to se nezlob, ale to není možný, že? Dobrá hospoda je, když tam ten majitel fakt u toho je, no. A oni tam jsou, to je rodina, teď už je tam ten syn vaří a ten strejda tam dělal metr hotela, tak asi jeho syn tam dělá metr hotela, tak, takže to je tak to, co já mám rád. No. Jak říkám, nejsem úplně nadšený z takových těch výstřelků gastronomických, jako zažil jsem to, nic mi to neříká, sorry. No, já mám úplně podobný názor. Já jsem sice měl třeba možnost ochutnat ten Sejar Can Roca, což v Gironě je takový, to jsou ty bratři Rokové, což oni dostali asi třikrát na za sebou, byli vyhodnoceni jako nejlepší restaurace na světě v tom San Pellegrino, jako vlastně tak top 50 a měli jsme 32 chodů za 4,5 hodiny. To vlastně tam... já jsem zjistil, že prostě po 8 chodů už nevím, co jsem měl. No hlavně teda musíš být s někým, koho máš rád, protože to už... No tak my jsme byli docela právě z rodinou. Bylo tady 4,5 hodiny a jako vlastně odejdeš o to. Já teda si myslím, že když člověk tou gastronomii se zabývá, tak si to má dopřát, takovouhle věc, která potom... Stojí to skoro 10 000 na osobu, že jo, stojí to hrozný peníze, ale vím, že třeba spousta lidí z gastronomie byla v té nomně, kde já jsem nebyl, jako která taky je taková ta mezi těma top. A to je přesně to, co ty říkáš, že ti přinesou bobra na lišejníku a z toho bobra už jenom ucho. Jako, ne, teďko to nechci schazovat, ale nemáš já myslím, že jsou to lidi, kteří experimentují a možná, že posílají do toho světa, některý z nich posílají do toho světa nějaký stejně jako ten Ferran Adrià, že jo, který vlastně dělá ty espumy a tak dále, tak oni tam pošlou nějakou informaci jako téměř vědeckou a z toho se možná něco urodí. Ale pravda je, že když jsem to sněl, tak jsem vlastně říkal, hele, čekali jsme 6 měsíců na stůl, pak jsme tam nechali v 5 lidech 50 tisíc a vlastně to, už tam nepotřebuji. Je to možná zážitek, jako. Ale není to gastronomie pro mě. No, je to tak, no. Pozvi si k Bolorech a ten ti to vysvětlí detailně tohle, my máme na tohle naprosto stejný názor. Ne, já mu nechci mimochodem vůbec jako nějak dělat reklamu, ale pravda je, že já když si chci dát jako dobrý telecí řízek s bramborovým salátem, tak já si ho v Imperiálu dám jako na tuty. Dal si ho taky v Savoji, tam ho mají taky dobrý, a pak už nevím nikde, kam bych si ho ještě dal. Nemáš pravdu. A on má, jako my v tomhle jsme si hodně blízký, protože máme rádi právě takovou tu základní kuchyň, kterou vařili jedna, která naše babičky, ale hlavně v ten venkov, že to bylo všecko z lokálních surovin, všecko to bylo jako bio dneska, že jo. No, babičky naše nevěděli, co to je bio, ale měli to tak. Bio to bylo teda. A myslím si, že to je jako naprosto dokonalá gastronomie. A hlavně je to gastronomie každého dne. Já nemám rád takový ty věci, co se jako... Je to jednou za život, jako no, proč? Je to, já to beru jako vědecké pokusy. Rád se do těch restaurací u Azraka jsem byla, tak rád se tam podívám, ale vlastně je to takový, jako, že to je spíš studijní materiál pro mě, jako, než že by to bylo... Já si myslím, že ty jsi to měl povinně, takže no to jo, tak se neomlouvám. Já jsem to rád zažil. Jako. Ivánku, já někdy řekni nám na závěr jednu věc, jestli můžeš, protože jsi opravdu pro mě neuvěřitelná osoba v
té gastronomii a umíš ty věci krásně formulovat. Řekni, co bys doporučoval, protože ty moje podcasty poslouchají ty, jak já jim říkám, takzvaní gastronauti. Jo. A jsou to lidi, kteří buď v té gastronomii pracují, anebo i toho je to hrozně baví. Jako jo. Takže jsou to takový amatéři, ale který to baví. Zkusím dát nějaký 3-4 rady, mě to je jedno nebo dvě, to kolik se ti hospody bude chtít. No, můžou to být hospody, ale spíš jako, co mají zkusit? Co si mají vlastně zkusit, aby poznali tu gastronomii? Tak já osobně teda jako musím říct, že miluju italskou kuchyň. Už jenom proto, že taková ta čistá italská kuchyň je právě to, co já mám rád. Je to taková ta domácí kuchyň, že jo. Mám rád nudle, to je taky jedna z věcí. Já osobně, co mě v Praze začalo strašně bavit, byl takový ten rozvoj těch všech možných bystříček, který se tady urodili v tom Karlíně, nejen bystro, Holešovicích a všechno. Jako najednou prostě to byla jako opravdu skoro lavina jako hospod, který a všichni jako něco uměli. Já musím říct, že to mě bavilo ze všeho nejvíc. Hmm. A bylo to taková všeho chuť. Já mám dát dobrý hamburger. Třeba minule jsem jel z plavání a já vždycky jedu tou spojkou tady a tak jsem dostal takovou chuť na hamburger, ale že si nemůžu, jak jsem tam zajel k Mekoušovi. No, musím říct, že mi bylo dobře, člověče. Nejlepší french fries, který jsem kdy jet, ty teda oni opravdu umějí. No a měl jsem Big Mac, no a tak jako... Přežil jsi to. Nejenom, že to přežil, mi to strašně chutnalo, takže nic. No. Jako, víš co, dobře udělané věci jsou dobře udělané věci. Doporučit, jako já osobně doma vařím takovou mezinárodní kuchyň od český, trošku francouzský, trošku italský, že jo. Hmm. Tak co mě napadne a co vždycky někde nachytám. Ale doporučuji spíš jinou, jako když někdo chce poznat tu gastronomii, baví ho to, no, tak spíš než jako kam má jít, tak co by mělo ochutnat? Co ty si myslíš, že bys si měl zkusit? Tak já například si myslím, že jako vrchol vůbec kuchyní je čínská, že jo, která tady ještě furt jako v té nejvyšší úrovni chybí. Ta tady není. Není tady ten hakasa. Není tady nic, co by jako z čínské. Jsou to takový ty bystříčka, tohle je fajn. Ono to má i některý trošku lepší. To má hrozně takovou low budget jako pověst. Jako pověst no. To teda ale v Londýně třeba už ne. To ne tam už jsou jako opravdu Nobel čínský. Zrovna tak indická, jako je velice. A řekl bych, že indický jsou tady na lepší úrovni než ty čínský. A mě se jedna odevřela teď na Vořekovce, takže tam jsem úplně šťastný. A já jsem tam byl před týdnem. No. A, zezadu Trezint, jak byl kino. Trezint, no. Víš, proč se to jmenuje Trezint? To nevím. No, on to prej postavil nějaký francouzský architekt, ten blok tam, tohle. A, jako ten blok té Ořechovky, jo? Jo, tohle. No. No, nebo na tom spolupracoval nějak s nějakým českým architektem, tak oni si vybrali, že to je jako hodně indické. Trezint. End. Tak to je úplně shoda náhod, nechceme dělat propagaci tyhle restaurace, ale já jsem tam byl před 14 dnama s profesorem Babiukem, který bydlí za rohem. Jo, no, protože oni bydlí za rohem, tak mě tam vytáhl a bylo to úžasný. Jako no. Já jsem tam byl poprvé, to jsem byl doma a byla neděle a psal jsem se, dočet jsem se, že tam je nová hospoda. Říkám Hugovi, jestli by se mnou šel, Hugo říká, mám plán, Helen, no, já jsem říkal, tak já půjdu sám, to zkusím a to. A on říká, proč nezavoláš Sanjeevovi, Surimu, on bydlí kousíček tam, taky ode mě. No a tak jsem zavolal Sanjeevovi, říká, co děláš, on říká, no, nic moc, a jsem říkal, nechceš, není tvoje ta hospoda tam, on říká, ne, není, ale slyšel jsem, že tam, já jsem říkal, tak pojď, tak jsme šli spolu. No, muselo to být, bylo to super, protože oni ho poznali, že jo, takže Sanjeev je Ind, a ještě to je guru, že jo, indický. Takže, když jsme tam přišli, tak oni ho hned poznali, takže tak jsme měli jako... myšku z toho myšky. Jo, a já jsem mu říkal, ty objednáš, protože ty poznáš podle toho, co objednáš, jak jim to jde. Takže objednal všecko, co si myslel, že by bylo jako dobrý, co, to je jako, když si objednáš dobrý vývar, že jo, tak víš, že si umějí vařit nebo ne. A byl nadšený.
byl fakt nadšený, takže říkal, že teď už, když chodí na procházky, tak nechodí tadyhle na Hradčanskou do Bystra Jindřického, ale chodí sem. No a já, když jsem tam byl, já už tam byl asi pětkrát nebo šestkrát, minule jsem tam byl na obědě, jak tam byl zrovna indický velvyslanec, asi s 12 lidma. To je taky dobrý znamení. Jo, asi, dobrý že jo. Znamení. No tak to je pouč. No tak to je možná no, na ale závěru, víš, to je to, no? Jako, že nemůžeš se takhle, jako já mám rád thajskou, mám rád indickou, mám rád. Člověk má prostě mám rád, nemusíš jako trošičku diverzifikovat. No. Ale je to teda možná, že úplně na závěr, v podstatě takový poučení, ne že bych chtěl dělat poučení na závěr našeho rozhovoru, ale vlastně, že když člověk má tu možnost jít do restaurace zahraniční a má tu šanci pozvat tam native person, no, jako člověka, který tam odsud je, buď s Italem do italský, nebo s Francouzem do francouzský, nebo s Indem do indický, tak vždycky jako je tam ve obrovské výhodě, že oni to si to znají dokonale. Že? Já takhle novou Číňana neznám, takže... takže... Ivanku, děkuju moc krát za rozhovor. Moc děkuju za tvůj čas a přeju ti hodně zdraví a štěstí v životě a aby se dařilo tobě i gastronomii. Já myslím, že se bude dařit. Už se to zase rozjíždí, myslím. Už se zase vracejí snad dobrý časy. Děkuju. Děkuju. Tak vážení gastronauti, jako obvykle vám přeji, abyste nejedli, nepili a když to půjde, tak ani nežili blbě. Pavel Maurer. Pokud vás moje podcasty zaujaly, budu rád, když je budete sdílet na svých sociálních sítích i pro ostatní zájemce. O mých názorech se můžete také dočíst každých 14 dní ve středu v deníku Metro. A nebo v mých knihách o gastronomii a také mě sledovat na Facebooku, Instagramu či na mém webu vždy pod titulem Maurerův výběr.